Ne, co to? Vypadá to, že tahle stránka mi moc nepomůže. Zdravím lidi, jelikož jsem úplně bez nápadů, tak vás dneska vítám u top 5, tedy vlastně spíš top 4 aplikací, které pravděpodobně neznáte a podle mého názoru jsou úplně výborné. Na čtvrtém místě tady máme aplikaci Kamera FV5. Jasně, asi si říkáte, k čemu vám bude aplikace na focení, když už máte vlastně tu základní. No, tato aplikace totiž toho nabízí mnohem víc než standardní focení. V této aplikaci se totiž před focením můžete nastavit ISO, zaostření, kompenzaci expozice a mnoho dalších věcí. Pokud teda chcete co nejkvalitnější fotky, určitě doporučuji. Mimochodem, existuje i verze pro videa, takže oba odkazy máte v popisku videa. Na třetím místě tady máme aplikaci Limbo. Jedná se o aplikaci, díky které můžete z vašeho mobilu udělat počítač. Jde v podstatě o to, že si stáhnete do mobilu Windows v nějakém tom IMG souboru a potom přes aplikaci otevřete. Máte na výběr od Windows 75 až po Windows 10. Slyšel jsem, že se dá na tom Windows i zapnout internet. A pokud byste měl nějaký hodně, ale hodně výkonný mobil nebo tablet, tak byste si určitě mohli zahrát i svoji oblíbenou hru. Ale určitě se rozlušte s nějakou GTA 5 nebo Counter Strike. Na druhém místě tady máme aplikaci Resolution Changer. Pokud jako já máte velké rozlišení mobilu, určitě se vám bude hodit. Tahle aplikace totiž dokáže snížit rozlišení displeje. Samozřejmě to není tak, že byste po zapnutí měli horší displej. Jde jenom o to, že vaše grafická karta bude muset zobrazovat méně pixelů. A to má za následek například větší výdrž baterie, anebo větší výkon. Jenom taková poznámka, aby vám tohleto fungovalo, tak musíte mít rutlej mobil a o tom je v podstatě další aplikace. Na prvním místě je totiž Kingroot, aplikace, která vám poskytne root. Co je to root? Je to vlastně něco jako kdybyste byli vývojáři daného telefonu, takže vlastně máte přístup ke všem skrytým datům, nastavení, které normálně nevidí. No, prostě je to doopravdy váš mobil, s kterým můžete dělat v podstatě úplně všechno. Je tu jenom jedna nevýhoda. Mobil, který jste rootli, vám s největší pravděpodobností nevezmou do záruky. Je to totiž nelegální zásah do systému. Jde to samozřejmě potom vrátit tak, aby to nikdo nepoznal a většinou to ani nikdo nekontroluje. A furt je tam jako šance, aby vám to vzali do ty záruky. Každopádně, to jestli si mobil rootnete, nechám na vás. Tak jo, tohle byly moje 4 nejoblíbenější aplikace, které si nemůžu používat, protože Redmi Note 4 nemá root a používám jenom 2 z toho. Nevermind. Každopádně vám děkuji, že jste koukli na tohleto video, doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, určitě zapomeňte na like, odběr a sdílení. Uvidíme se zase příště a čau.